Světu vládnou ti, kteří jsou silnější, bohatší a lepší v boji. Co ale dělat, když nemáte sílu, peníze ani talent? Chcete-li se dozvědět odpověď, podívejte se na zhrnutí akční komedie Kung Fu Mela z roku 2004. Je doba zmatků a sociálních nepokojů. Různé gengy bojují o moc. Nejnebezpečnější z nich je gang sekerníků. Terorizují všechny a jen v nejchudších slamech, kde gangstři nemají žádný zisk, žijí lidé v klidu. Zde vidíme oddělení pro boj se zločinem. Tam muži z krokodýlího gengu brutálně zmlátí policistu, který uvěznil mladou, krásnou ženu. Chudák muž netušil, že je to manželka šéfa gengu. Ostatní policisté jen tiše sedí a mlčky přihlížejí. Možná se bojí, že je zmlátí také. Krokodýlové vyjdou ven a zjistí, že jim někdo ukradl auto. Zároveň se všimnou, že se k ním blíží početný gang sekerníků. Sekerníci krokodýly brutálně postřílejí a šéfa rozseknou sekerou. Bez slitování, dokonce i pro ženu. Na zabití všech tancují. Ti chlapi si zřejmě myslí, že jsou králové světa. To jsou sekerníci. Tvrdí, silní a nemilosrdní. Každý se jich bojí. Dále se přesouváme do Pigsty Alley, kde to bzučí normálním životem a všichni se věnují svým záležitostem. Nejdůležitější osobou zde je paní domácí, žena, která vše řídí. Dokáže klidně s lehkostí zmlátit i svého manžela. Jednoho dne Pigsty Alley navštíví dvojce cizinců. Namyšlený mladík a tlustý muž s dvojicí seker vytetovaných na hrudi. Tvrdili, že jsou jedni ze sekerníků a snažili se z místního holiče vymámit peníze. Obyvatelé slamu však nebyli bázliví a pachatelům se bránili. Muži si zavolali posily a tak se zde obyvatelé Pigsty Alley setkali s dalšími sekerníky. Dokonce i tak odvážná žena, jako je paní domácí, raději utíká dovnitř a schovává se pod dekou. Ale místní poslíček není tak jednoduchý, jak si všichni mysleli. Dostal se do rvačky s gangstry. Rychlost jeho pohybu je úžasná, je to skutečný mistr. Sekerníci vysílají další signál o pomoc. Do Pigsty Alley přichází celá tlupa banditů a začíná mlátit místní obyvatele. Zde však zasahuje tentýž poslíček, který se statečně popere se všemi najednou a bandity rozhází na všechny strany. Přidá se k němu i krejčí a kuchař. Nyní porážejí sekerníky ve třech. Bandité jsou bezmocní, i když mají brokovnice. Sekerníci to podělali, což je rozzuří. Ukáže se, že ti podivní muži, kteří přišli do Pigsty Alley jako první, nejsou sekerníci, ale obvyklí podvodníci. Jeden z nich se jmenuje Sing a musí přežívat v naprosté bídě, takže je připraven použít jakékoliv prostředky. Když byl Sing malý, utratil poslední úspory za knihu o kungfu a snažil se s ní toto bojové umění praktikovat. Jednoho dne se Singovi naskytla příležitost vyzkoušet si své schopnosti. Chuligáni chtěli ukrást němému děvčátku lízátko a chlapec se rozhodl, že se jí zastane. Sing použil techniku dlaně, které byla věnována celá jeho kniha, ale nic se nestalo. Nebyl to mistr kung fu, ale obyčejný malý kluk, který potřeboval dlouho trénovat. Šikanátoři ho mlátili a on se rozhodl, že je lepší být zlý než hodný. Ze Singa se nakonec stal padouch. Za to, že se Sing a jeho kamarádi vydávali za muže ze sekerníků, jim gangstři vyhrožovali, že je zabijí. Dají jim však šanci tím, že je požadují, aby sami někoho zabili a pak je možná naverbují do gengu. Kluci jdou dohodu splnit, ale není to tak jednoduché. Vždyť to nejsou skuteční zabijáci a nejsou schopni tak strašného zločinu. Gang sekerníků se snaží ovládnout Pigsty Alley, ale nedaří se jim to. Faktem je, že kung fu neumí jen poslíček, krejčí a pekař, ale i paní domácí a její manžel jsou skvělí mistři kung fu. Po smrti svého syna skončili s podnikáním. Tito mistři jsou neporazitelní i pro nájemné vrahy. Sing a jeho kamarád o tom nemají tušení a pokusí se paní domácí zabít na vlastní pěst. To pro ně končí špatně. Sing je zraněn a uštknut jedovatými hady. Naštěstí se mu podaří před rozzuřenou paní domácí utéct. Sekerníci se nemohou usadit. Pozvou si nejsilnější mistry kung fu, kteří jako zbraně používají silné zvukové vlny svých hudebních nástrojů. Porazí tři mistry z Pigsty Alley, ale stále nemohou porazit paní domácí a jejího manžela. Jde o to, že paní domácí ovládá techniku lvího řevu. A té nikdo nedokáže čelit, aniž by si zakryl uši. Právě tato technika jí pomůže vyhrát. Ve stejné době se Sing ve městě setkává s dívkou, která prodává zmrzlinu. Vezme jí všechny vydělané peníze, ale ona nekřičí o pomoc, je totiž nemá. Dívka vytáhne a ukáže mu lízátko, kvůli kterému se jí v dětství zastal.
V očích se jí objeví slzy, ale Singh si vybere jinou cestu. Cestu padoucha, kterou považuje za jedinou šanci, jak přežít v moderním světě. A tak od ní s penězi uteče. Sekerníci sáhnou k zoufalému činu a využijí Singha k osvobození nejsilnějšího mistra kung fu jménem The Beast z psychiatrického vězení. Říkají mu poslední král zabijáků. Nikdo ho nedokázal porazit, žádný protivník se mu nedokázal postavit. Beast zjistí, že má skutečně důstojné soupeře. Začne tedy pomáhat sekerníkům a vyzve na souboj paní domácí z Pigsty Alley a jejího manžela. Paní domácí opět použije svůj lví řev, ale na Beasta to nestačí. Paní domácí a její manžel tedy rozbijí obrovský pohřební zvon stojící opodál. Použijí ho jako trubku spolu s lvým řevem, čímž zesílí zvuk a rozmetají většinu kasína na kusy. The Beast řekne, že se vzdává, ale vytáhne svou tajnou zbraň a vystřelí na pány jehly. Všichni tři se propletou do složitého klinče. V tu chvíli si Singh uvědomí, že si vybral špatnou stranu a opustí gang sekerníků. Přesune se na světlou stranu a snaží se pomoci lidem z Pigsty Alley, ale nestačí to. Beast ho zmlátí na kaši. Pan a paní domácí jsou nuceni uprchnout a zraněného Singha berou sebou. Singh má smrtelná zranění, která by nikdo jiný nepřežil. Jeho tělo má však zvláštní sílu. Je zrozen jako mistr kung fu. Singh se rychle zotavuje a získává znalosti kung fu. Díky tomu v závěrečném boji porazí gang sekerníků. Nakonec ho čeká velká bitva s Beastem. Je to opravdová výzva. Počátku bojují jako rovný s rovným, ale v jednu chvíli Beast použije trik ropuchy a mocným strčením vykopne Singha do horních vrstev atmosféry. Při pádu dolů Singh použije techniku dlaně, sestupuje z nebe a přišpendlí Beasta k zemi tak silně, že se nemůže pohnout. Země kolem něj se zhroutí do podoby obrovské dlaně. Singh opakuje techniku dlaně a zanechává v budově za Beastem obrovskou několikametrovou díru ve tvaru dlaně. Beast se pokouší použít svou tajnou zbraň, ale Singh vystřelí své jehly do nebe jako hračku vrtulníku ve tvaru květiny. Beast padne Singhovi na kolena a pozná v něm skutečného mistra bojových umění a svého učitele. Po nějaké době si Singh se svým kamarádem otevře cukrárnu pro děti. Prodávají bonbony stejné jako ty, co měli, když byli dětmi. A jednoho dne Singh potká tu němou dívku. A je to tady, opravdový happy end. Vážení diváci, děkujeme vám za sledování našeho zhrnutí. Doufáme, že se vám to líbilo. Dejte nám like, podělte se o své názory, přihlaste se k odběru kanálu a klikněte na zvoneček. Uvidíme se později.